Vítáme vás v Rychlíku číslo 889 Slovácký expres ze stanice Vrahovšovice do stanice Luhačovice. Bližší informace týkající se jízdy vlaku naleznete v mobilní aplikaci Můj vlak, nebo vám je podá vlakový personál. Přejeme vám příjemnou jízdu. Příští stanice ocení pravidelný příjezd ve 12 hodin 17 minut. Dámy a pánové, následuje stanice Choceň. Dámy a pánové, příští stanice Ústí nad Orlicí, pravidelný příjezd ve 12 hodin 34 minuty. Dámy a pánové, následuje stanice Ústí nad Orlicí. Dámy a pánové, příští stanice Česká Třebová, pravidelný příjezd do 12 hodin 44 minuty. Dámy a pánové, následuje stanice Česká Třebová. Dámy a pánové, příští stanice Olomouc hlavní nádraží, pravidelný příjezd ve 13 hodin 27 minut. Dámy a pánové, následuje stanice Olomouc hlavní nádraží.